já jsem váš kapitán, ty tady. A budu vás provázet celou tohle plavbou. Tak, jestliže budu úspěšná, bude dlouhá 450 metrů. Jestliže ovšem úspěšná nebude, tak bude kratší. Ale o to hlubší a pokřejší budou vaše zážitky. Chci vás upozornit, v průběhu celé plavby je zakázáno fotografovat, filmovat a používat vrná zařízení. Tak jestli prosím dávajte pozor na ruce, na hlavy, bude prvnout v blízkosti skal, tak ať se nikdo nic nestane. Děkujeme za pochopení. Nyní se prosím pohodlně posaďte a vykupujte si vaši poslední jízdu. Na druhý zanočené rizku černé, barvaké, čertově, černé podle zbarvení okolní skal, čertovo podle vstupu do věka před námi. Námi na lepšené se pojedeme, bohužel mají za dřeva. Zkuste to v neděli, že dřeva to vyjde. Nebo třeba, že? Nebo je právě, Děkuji. Si pomůžu.
do dziś pojeżdżam przeważnie w Polskę turysty. W ogóle bierzemy z tymi ludźmi, udziałamy się mieć na stawku, wystąpimy z lodi, pójdziemy se projít asi 2 km, podíváme se na 3 umalé krávníky a pojďme zase 2 km zpátky na lodi. Jestli to vyplatí vám, nerobí.